Tak, teď vypadám, ale vítejte u dalšího videa na kanále Elisa Potržítko Vlogs. Já jsem vám v pondělí natáčela celodenní vlogisek, ale co se stalo, nestalo, editovala jsem to a potom mi to úplně zmizelo. A už nemám ani ty videa nic, takže jsme tady o 5 dní později, je sobota a moje mamka měla včera narozky, takže dneska má i oslavu. A ještě teď dopoledne, když je v práci, musím zajet koupit dárek. Takže uděláme takový menší get ready with me, aby to by bylo třeba 10 minut, jo? Že to nebude nějak dlouhý jako minulý úvodní video. Zkusím to natáčet přes tablet, protože mobil budu normálně používat, takže třeba na muziku a takhle, že to prostě potom mi někdy zvolá kámoška, takže budeme natáčet přes tablet. Jsem brutálně dlouho, jestli si mám umýt dneska vlasy kvůli té oslavě nebo ne, ale zároveň jsem se je myla ve čtvrtek, takže já nevím. Nevím. Zkoušela jsem i kolo štěstí, to mi napsalo, že mám. Tak mám. Já nevím. OK, tak já se umyju, ale nejdřív se pojďte se mnou asi nasnídat. Nedám nějak moc teď hodně, takže si dám jenom jogurt, který jsem si teď dávala každý den. A vlastně já mám pro moji mamku dárek k Vánocům a k narozeninám. A prohodit to nemůžu, protože vím, co si moje mamka přála k narozeninám a taky to chci koupit. Tak mě uvidíte. Už jsem to dojedla, výjimečně jsem jedla tady, místo v pokoji, taky nechápu. Asi jsem byla měla dojít do pokoje, já nevím. Já dneska už to celkem nedá. Ne, ale já nevím. Hlavně u mě bude spát spolužačka, takže je to prostě celý úplně jako, že mi z toho asi buchne hlava za chvilku. No a tak já to uklidím a budu se teda umýt hlavu. Mám moji kočičku. Vidíte, černík. Leží v předsíně. Po dlouhý době, ale ještě když jsem ráno vstala, tak spal u mě. Ale si už chtěl někam jinam. Prostě můj bobíček. Mailč dal od koček, abych všechno stihla. A jinak mám i psa. No, protože abych na oběd už asi byla zpátky, možná, a je 9. Takže tak nejpozději v 11, abych vyrazila prostě. On to asi fakt potřebuji, no. No tak jo, jdeme na to. Musela do pokoje zajít na něco, když si myju vlasy, to je tohleto na promasírování pokožky, vždycky, když mám šampon. A potom ten hřeben, který používám jenom na umývání. On je fakt dobrý. 9,9, takže něco si přejte. Co to taky vidíte v 9,9? Nevíš? Ale já jsem si šla pro mobil, protože když budu jakoby natáčet záběry, že z mytí, tak prostě úplně s tabletem to úplně nejde, jako. Jsem to umyla v předklonu, že jsem nechci, aby mě zase bolely brutální závoda, protože mě už i tak bolí, ale nějak to zvládneme, tak jdem na to. A protože chci poslouchat písničky a to, tak mě uvidíte až s umytýma vlasama a potom vám ukážu, co používám. Mám tam asi 15 minut a já vlastně používám ten hřeben, to masírovátko a vždycky 2krát použiju šampon. Tenhle mám teď týden, už používám tuhletu kategorii prostě od Garnieru.
A ještě tenhle ten gel. Ten je taky hodně dobrý. A ty vlasy jsou fakt úplně úžasný, úplně brutálně. A na tělo mám nejradši od Evy Natura, tyhle ty. Máme ještě v borůvkový verzi, ta je teda lepší, ale točila jsem tuhletu. A teď, já mám svůj playlist a teď tady mám vždycky blázen. No dobrý, já nejsem žádná zpěvačka, ale kamoška mi složila schválně playlist s mým bráchou a jako dobrý je zatím. No prostě tak. A já si teď půjdu vyčistit zuby. Na to používám tenhle ten elektrický kraftáček. Potom ještě a používám vlastně nejdřív tuhle černou pastu, ta dobře běží zuby. A potom ještě, aby mě to tak nepálilo nic, tak od Elmexu normální. A teď to vypláchnu a ještě použiju Listerine. A potom si vlastně půjdu vyfoukat vlasy. Jo, mám vyčištěno a teď si půjdu vyfoukat vlasy. Sníčku už ještě 380. To chvilku poslouchejte, budete s tím kolikat jakože co dělám. Tuhle písničku jsem milovala loni, jo? Dobře, teď profoukám vlasy a když už budou jako středně suchý, že nebudou jako úplně, tak si na konečky dám takový mlíko prostě a budu si to vyfoukat. A teď to vyfoukáme normálně. Ze začátku si to dávám na 30 stupňů a potom právě až se to dám, tak jdu na 2 jenom. Syndrom a od Victoria Shina a že už to mám vyfoukaný tak do půlky, takže si to znova přečešu. Nevím, co bude teď. Dole. Není špatná, jo. Myslela jsem si, že to bude trochu ze začátku jako blbý, ale... A prostě my teď posloucháme Bena Kristela, Victoria Shina, Hartricka a takhle, takže Izomandia, ale toho ne tolik už. Co mi píše? Nic. Nějaký kámoš mi píše. Tak jo, mám to pročesaný, takže teď si vezmu tohle mlíčko. A dám si tam třeba takhle. On ti to i prostě zhmotné vlasy, lesknou se ti, vydrží díl, nemastný. Jenom na konečky, jo. Jako takhle třeba. Od krku. Záleží, jak máte dlouhý vlasy, hele. Jenom takhle. A takhle. A ještě nemám dofoukaný, ale mám je posané. Což mě taky překvapilo, protože jak já mám vepředu, že jo, krátký, tak já jsem nevěděla, že mám vzadu tak dlouhý, jo, protože když je natáhnu, tak mě za rok vyrostly o tolik vlasů, jo. Taky nechápu, ale tak já jsem se taky loni ostříhala, jsem měla vlastně třeba tady a ostříhala jsem se sem, jo. Už nikdy neudělám takhle, fakt. Jenom se ještě promasívu trochu. Dobrý. Rychle jenom přejedu. Dám si, se jmenuje Fan. Jak se jmenuje, what the fuck? Fan na 2 stupně. A jdeme pokračovat. Dám si to úplně sucha, protože konečky bych šla hodně dlouho. Ale mám to asi nějak takhle. Snažila jsem se, abych je neměla dorovna, že jsem si snažila dělat nějaký velký a to jo. Jasně, že to nevyšlo, no jen trochu, ale jako normálně. Já tak nesnáším mé vlastně povyfoukání, proto já si vždycky foukám večer, aby ráno vypadaly nějak normálně.
Ale úplně dneska to nevyšlo, že? Protože večer už začíná oslavovat nějak od 6. Ach jo. A teď máme Mě nedostanou. To je písničku fakt filmu. A my se vlastně ještě použiju tenhle ten krém, protože se budu malovat. A potom se přesunu do pokoje. Ještě jsem zkusila dát tenhle pimple, ten než si začnu dávat. Ten, protože jsem ho měla, už mám třeba 10 nebo 12 hodin. Lidi, já jdu roztáhnout, aby tady byl nějaký světlo. Už je tam nějaký velký slunko, ne? A nemusela jsem jakože rozepínat zbytečně světlo. Já si musím dát nějak no tak nedám vás inteligentně. Tablety nejsou úplně inteligent. Wait. Pošlu na to, jdete sem. Tak prej ne. Hej. Proč to nikde nedrží, hej? Protože to takhle prostě. No a já se dokouknu na počasí, abych si mohla vybrat fitík. Pojedu teda na OCčko, protože na chodu jsem asi trochu líná jezdit. To se ještě ztratím 4 stupně. A zároveň já pak budu v Praze 15, já jsem teď na Praze 11. Třeba to mi teplejš. Ale no 12, 11. Není tam úplně teplo, ale ani zima. Já vím, to je moje inteligence. Takže si nevezmu úplně tu teplou bundu, vezmu si prostě tu méně teplou. Logicky. Ne, dobrý, mě už trochu jako hrabe dneska. Ale já si jdu vybrat nějaký teda fitík a ukážu vám ho. Jednu si vám za triko, protože stejně v triku jakoby nebudu. Takže mám tady tyhle ty džíny. Jo. Z rezervu. Jo. Potom z HMK. Tohleto tričko. Aspoň doufám. A potom ještě po kámošce, která u mě dneska spí, tak tuhletu mikinku. A bundu tu mám z Gapu, z Fashion Areny. Jestli budete hejtit mé džíny za to, že to tady má takhle tu gumu a je to tlustý, tak pardon, ale já jsem, jako mám dlouhé nohy a jsem štíhlá. A na mě nemají prostě normální v obchodě jako džíny, protože ty, co nosím do školy, tak ty jsou objednaný, jo. A prostě tyhle ty ne. A já potřebuji, aby to mělo stahování. A tam jsem žádný nenašla, tak jsme vzali prostě, že jsou jako s gumou. No, takže prostě, abyste nehýtili moje kalhoty reálně. Takový problém jsme jednou měli vždycky všichni, si myslím. Zkusili. Lol. Good. Já jsem vás nastula mezi poličky. Tak jo, takhle je to triko. Je teda dlouhý, takže si ho asi zastrčím. A vezmu si přesto, že jo, mikin. Ono by to vypadalo trochu, já nevím. No, obojí vypadá strašně. Ale stejně budu mít mikinu. Ale pojďte se se mnou nejdřív namalovat, než se oblíkneme mikinu a takhle. Já nemám moc jako full make-upy, já prostě mám takový jako, ani ne make-up, možná prostě clean girl. Na vás tam předávat, tak dneska u malování budu výjimečně stát. Zkusíme to, jestli to takhle nebude držet. Já ten tablet asi fakt jako zabiju možná i, pokud to jde, zabít tablet. No rozbít, když tak, když nepůjde zabít. Je už 10 hodin. Takže možná bych v půl vyrazila. Možná. No, uvidíme. Ale asi jo. Takže začínáme korektorem. Kterým se vlastně dávám vždycky pod oči, na nos a potom zakrývám ještě
nějaké popínky, tady třeba nechci, aby byly moc vidět, i když nejsou zase tak moc viditelný některý. No ty, co nejsou viditelný, tak to logicky nezakrývám, jo. Ale jako takhle, já nechápu moc, jak někdo může použít třeba nejdřív blush a potom až korektor. Já vím, že to tak někdo dělá, jo, ale já to nikdy nepochopím. Můžete mi to někdo vysvětlit, jako proč? Však to ani jako nejde skoro. Prostě potřebuješ nejdřív ten korektor. Jako já to nechápu, fakt. Nechápu. Já tak nesnáším, když se mi prostě udělá den předtím, než někam jdu. Se mi udělá prostě popínek. A to ještě, že nejdu do školy, jako, protože tenhle, to bolí jak svině za A. A za B, fakt strašný, normálně úplně z toho buchne hnedka. A ještě učista, trochu málo z toho spadla čelenka. Protože já když mám umytý vlasy, tak mě úplně moc jako nedrží, takže budu furt vypadat. Tak jo, já už teď nepoužívám každopádně highlighter v zimě. Kámo, že ho používám spíš jako na jaře a v létě, ale jakož už je listopad a je zima, tak asi ne, ale blush ten je potřeba, ale nedávám si ho zas tak tolik, jak někteří, teďka určitě ví, že myslím o jí, protože mě taky odebírá, já to uvidí, tak jako nechápu to fakt, jako super mega blush girl. Já jsem prostě, nevím, ale nemůžu mít zase tak hodně blushe, i když holky třeba říkají, že se aspoň někdy červenám tím pádem, protože já se třeba někdy nesčervenám z těláku nic, jenom prý se párkrát červenám z kluka, ale tak to je něco jiného. Já taky jsem si řekla, že bych si mohla začít používat pudr, takže jestli by mi zbyly potom ještě nějaké peníze, později co mám, si koupím ten dárek, nebo až dostanu další penízky, příští měsíc, tak si koupím normální labutěnku, protože ji nemám. A budu používat nějaký pudr. Buď tenhle, ten, co měl dřív Essence, nebo furt má, tam jsou ty 3 pudry. Kdybyste někdo chtěl, tak ho vám ho klidně dám, protože já mám radši tenhle ten matnej, než sypkej prostě. A já nechci úplně na to používat normální houbičku, protože já vím, že jsem to dělala a nic pro mě, hej, jakože nevím. Okay, a teď už se dáme na řasy a na pusu. Takže používám vždycky, nebo já jsem dřív nepoužívala nic na řasy. Si možná ještě pamatujete, třeba 2 měsíce zpátky. Ale teď prostě použiju kleštičky. A používám waterproof řasenku, protože já ji fakt potřebuju. Lidi ze školy ví, možná. Spíš hlavně z těláku. Že jo, lidi? No. Ale ne jako z těláku, jako že se zapotím, ale... Toho nestalo. Doteď. OK. Jsem si to smazila, ale musíte trochu za to. Každopádně jsem si nadala tu zousenku. Já si ji nedávám fakt jako... Nedávám si ji hodně. No a teď použiju moje oblíbený lip kombíčko. Tohle... tuška na pusu od Essence a ještě od Essence, já jsem taková Essence hrozně, tahle, že ti to i hydratuje a je to fakt dobrý. A ještě musím použít ten fixační spray, aby mi to aspoň vydrželo na tom, ale mohlo by, jinak, že tam nebudu zase tak dlouho. Jo, a ještě se navoním. Tenhle deodorant plus 59 Sol de Janeiro. Mám jako co, mám 2, ale já už se půjdu oblíct a tady bych ukončila tohle video. Nevím, kde vyjde, ale pro dnešní video to bude všechno, tak bye!